Jo. Ještě tady máš takové terečko, aby si poslech, jak to zní v originále, jo. Jo, a my ještě okolí se to liší. Jo, a je tam taky takový to Titaniku. Co to je za blbý? Já vidím chudu. Dáte duo, ne? Jo, teď budu muset zkoušet cvičit na saxofon. No. Jak to, že víš, že budu hrát na auto? Teď. To... A to vůbec není byla náhoda, víš? Čemu dá tam pašku? Asi si bude chtít vodný srdcař, ne? Nejsem pryštek. Takže bývalý píště, půlky a tak dále. To bychom tady stáli ještě do zítřka. Fakt? No, to bychom tady stáli. Tak určitě narozeninám, trošku se to rozhodlo. Ne, je to asi, jako je to podobný, je to podobný jako má Valentína, jo. My jsme se na to trochu shodli. Ale fakt závisle na sobě. Řekli jsme si jo, děkuju. Tak si to... Plišová To je becherovka. podobná jako tady. Já ne. Ale to je akorát ty klíček. Tak jsem na to naše paskůrky, to protahuje. A teď to lekne. Bacha by tě nekousl. Ne, Tam už je ten klíček. Na pačkůrky. moc ani není. Jo. Vodolaj. Můžeš přečíst Tak to je celý, jo, vodolaj. Jo, takhle. Ty to natáčíš? No, sakra. To je tam všechny tvoje trapný věci. Už se pochopil? Tak to na Petru nemáš, my to no tak... Takže... V pohodě, všechno nejlepší. Každý pondělí si jdeš ptát na a... Ej. Au. Au. No, děkuji. Haška už. Od začátku. Jo. Hlas. Čau. Já taky neviděla. Přednášej. Přátelé. Proč tě nepozorněl? Já jsem to taky nevšimla. Přátelé. Tak přátelé. Opravdoví přátelé, vždycky zapomenou, kdy máš narozeniny. Ale vždycky zapomenou, kolik ti je let. Všecko nejlepší ti přeje tvá obdivovatelka Alčo. Dobrý. A pokud... Díky. Sakra, to jsem viděl taky rád, že to takový to. Tak se musím podívat, protože to už nevím. Nemůžeš se na to podívat uvnitř. Proč? Jo, To už trošku mrzne tady, víš. Třeba všechno nejlepší, to je už 16. ale to dělám hodně. Radostí, takový zábek. Zábek. A on je taky. Asi to nedalo, Luky. No a tam máš takový dárek, no. Dva indiáni. Dárek. No, takový dárek, ale... Kolik tam měla? Takový, no, dárek. Já si původně myslel, že je to na něco jiného, než na to, jsem tak zjistil, že to je, ale... Ale na co to je? Petrovi. Moment. Vlastně ti to bude A na to, že že to hodně je. ten A na co, že to je? To není důležitý, ne? Kusy chutnout, já jsem myslel, že to je teda... Já si myslím, že to je hrnek. Ne. Já myslel, že to je hrnek na pití. On to není hrnek na pití. Není to hrnek na pití. Ale myslím, že píte z toho asi dál. Jo, ale asi se tam toho moc není. Tak začáme novou hru, já tě nesledím. Jo, tak všechno. Tak to ti teď sebe. Já mám pak ještě posty individuální. Ahoj. Věřím ti to. No, jo. On to se našlo. Kras. Petro, macháš? Jo, ale jeden. Doufám, že tam vám jde dobrý, máme 3. Je to možná trochu chyba. Jaká? Puky. Ne, to není pravda, já jsem dělal plastiky za směn. Takže 2. Ano, půlky.
Doufám, že se to zase zlepší, že to bude tak jako dřív. A myslím, že jsme na dobrý cestě. Takže všechno hodně úspěchů a stále tak úspěšný hudebník. Je na cestě. Krásně růžový. Myslím, že to